Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky. Tak ahoj rybomaniaci, já vás zdravím u tohohle speciálního rozhovoru, přede mnou sedí Marek Paulovič, vy ho budete znát jako Agniho, někteří, věřím, že spousta z vás. Dneska to výjimecčně nebude o rybách, ale bude to o tom, že Marek má za sebou jednu extrémní, velmi negativní, hrůzostrašnou událost, při které já se nebojím říct, že mu šlo o život a rozhodli jsme se vlastně vám... Tenhle příběh převyprávět, už z toho důvodu, že nechci, aby to zapadlo někde na Facebooku, že chci, aby tenhle příběh byl vždycky dohledatelný, abyste sami slyšeli, co se vám vlastně může stát v Čechách na Svazovce, protože já jsem tomu nechtěl věřit. Uh, ahoj, Marku, vítám tě tady. Skoro, ahoj David, čau. skoro bych byl radši, samozřejmě, kdybychom se tady povídali <laughs> o těch sumcích, ale my jsme říkali, že na to snad dojde. Možná. <laughs> na to snad <laughs> možná to dojde. Dneska, jestli k tomu, Jestli k tomu ukecám. Mhm. Jaký uh, jak je znám jako takového velkého srandistu, věřím tomu, že lidi, co sledují, to ví, tak já se musím přiznat, že když jsem to viděl, tak jsem tam furt čekal ty smajlíky nakonec. Víš, no, pak no. jsem se díval, jestli je 1. dubna, ne? Ne, ne? Pak jsem to dočetl a říkal jsem si, to si dělá, prdel, normálně. Tak já dneska to asi, hele, Marku, bude úplně nejjednodušší nechat to prostě na tobě, já ti do toho budu vstupovat nějakýma otázkama. Ty jsi ne. to tam vlastně sepsal, lidi to najdu na tom Facebooku, ale budu hrozně rád, když to řekneš i tady, co se stalo, kdy se to stalo a Povídej. No tak já taky jsem si myslel, že by se něco takového podobného asi nikdy nestalo, vlastně do poslední chvíle jsem ani nedoufal, že jde o, takovýhle jakoby, o takovou věc, kde by tě mohl jakoby někdo napadnout vyloženě, že to bylo taky jako zastrašování, jo. ale abych to tak nějak začal od začátku, takže jsme s kamarádem s košíkem jeli na sumce, zavezli jsme si, No, protože na sumce si to vytahuješ jakoby vzduchem, máš tam bojky, takže musíš dávat pozor furt na to, aby ti do toho někdo nevěl, někoho si neobě, neoběsil. Mm -hmm. A, takže vlastně kolem desátý jsme viděli projezd loď, nebo slyšeli rychlou loď, která jela směrem dolů od Purkarce k hrázi. Masky my jsme neřekli, byli jsme na ano, Hněvkovický. Ano, v Kovický přeradě jsme chytali. Přijeli jsme docela pozdě, proto, protože jsem byl v práci, takže jsme někdy v 8 hodin nakládali, dali jsme na místo, hledali jsme flag někde spíš mimo lidi, takže jsme jeli za Purkares do té soutězky, kde se nedá moc, moc dobře jakoby bivakovat, takže tam je minimum lidí. Mm -hmm. no, našli jsme si místo, kde se to se trošku jako otvírá už na tu vodu, protože všechno bylo tak v obsazení, anebo se tam nedalo ležet. Mm -hmm. Ze soboty na neděli ze soboty to bylo vykroměň, že ty no, to Teďka ze vlastně. Na neděli. A když už jsem to jakoby porozvozil, tak ještě bylo vidět, takže slyším motorový člun, který jel opravdu rychle. A protože tam v té soutězce je vyhrazená jakoby dráha pro o, ližování skutry, tak jsem, tak jsem radši vyjel. Pro jistotu, kdyby náhodou někdo takhle jel, abych ho třeba neobysil, nebo mi to nestral, protože je s tím práce, co si budeme povídat, že jo? No jasně. Tak jsem viděl, že jdou uprostřed. Prohlídl jsem si motorák, věděl jsem, že to je, že to je rychlá loď. Prosvištěl v pohodě okolo nás, nic se nedělo, vrátil jsem se, OK. Setmělo se, chytali jsme kolem 12. hodiny, přišel první záběr. Malej, malej sumec byl, tak jsem ho jenom vyměnil za cejna. Zapsal jsem si na druhý den, šel jsem si lehnout s tím, že už se jako konečně po tom dnu odpočinu, protože jsem byl na nohou fakt 24 hodin, no, do práce jsem šel, abych to stíhal, tohle všechno. Mm -hmm. tak. tak jsem se, tak jsem se hm, jsem si lehnul a najednou slyším divoká hudba, no, hlasitá hudba od hráze. Kam ty bláho, tak asi jede ten parník, protože občas potkáváš parníky ve Vrbném na no, který které jedou, mají na sobě diskotéku. Uh -huh, uh -huh. No, tak jsem se obul, skočil do člunu, vyjel jsem na vodu, k krázi, rozsvítil jsem si čelovku, abych byl vidět a, a slyšel jsem, jak někdo naměřuje: Zhasně to, no, zhasni to, nebo si pro tebe dojedu? Já jsem si myslel, že asi ještě nějaký kolegy sunceře kteří chytají někde v kousek níž pode mnou, protože samozřejmě nikdo nechce, aby ti svítil na vodu v době, kdy, kdy chytáš ty mm -hmm. ryby, tak jako mm -hmm. je to nepříjemný a ty větší ryby to nechtějí, že aby jsi tam někde posvicoval. A no, to jsem nebral nějak v potaz, já říkám jasný, dobrý, tak jsem furt svítil dál, koukal jsem, jestli někde nebudem ten parník, no a, pak jsem ze tmy vyřítil pro mě, proti mě tenhle ten bílý člun a jeli přímo na mě. Říkám, no tak to je to jako, nevím, co mi běželo hlavou, nic mi neběželo, já jsem si hmm. podmyslel, myslel, že hmm. to je jenom taková, taková, taková takový to kohoutování, jo. zastrašování, nějak jsme se minuli, to, taky nedovedu popsat, jak, jak to, jak k tomu došlo, ale projeli okolo mě, jeli, směrem na Purkarec, já jsem se otočil a jeli mi do těch bojek, který jsem měl dole jel proti vodě. Tak na volám, říkám, mám tam bojky, ne? nemůžete tady takhle jezdit. No a chlapík mi odpověděl, že, že teď už si mě dá určitě a otočil se po těch 50 metrech a v plný, té rychlosti do mě najel. Do poslední chvíle jsem nečekal, že by se to, že by se to takhle jako mohlo k tomu dojít. Opravdu jsem Kdybych to byl tušil, tak bych do tohohle nikdy nešel. Do Jaký tedy za do toho jenom skočil, no? jako, jestli by ti to nevadilo? Já jsem se chtěl vlastně na to zeptat, tak už mi jasně, co mi odpovíš. Uh, tam z tvé strany nedošlo k ničemu takovému, jako že by se na ně zařval, hej, idioti, idi jo, jako bylo tam něco co těklo... Možný, že určitě to bylo. Já si pro takovýhle slova nechodím daleko. Jasný, jasný. Takže jako říct, hele, čuráci, vole, co tady děláte, bordel, je to možné. Já vám já ti neřeknu přesně, co jsem říkal. Jasný, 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 Co oni řvali na mě, ale v tomhle duchu to jako probíhalo. Nicméně, tak jako tak samozřejmě chyba se nesnažím říct, že k tomu měli důvod, ale jenom mě zajímá. Ne, důvod k tomu neměli, jo. To já hmm. jsem jako vyjel a Řekl jsem jim, že tam dělají bordela, hlavně aby nevěli do těch šnůr, protože vím, co s tím je práce. jsme Ve 8 začali a v 11 hodin jsme měli hotový čtyři bojky, jo, uh -huh, uh -huh. aby to bylo dobře udělané. Uh -huh, uh -huh. to, tak. to... Takže oni se otočili a prostě. Vyloženě, vyloženě. schválně tě. to, do mě. Já jsem viděl, jenom jak proti mě jede ten člun, snažil jsem se ještě nějak jako vyhnout, ale s 3,5 proti 50 se to už jako nejde. A to byl teda nějaký nevěl, pevný člun nebo nějaký ale byl to nafukovací člun, z, měl bord z gum, gumovej a uh, pevný kýl pevný, kýl, pevný kýl, ano, mm -hmm. jo. Se, on tě trefil, tleču. že jo, on trefil přímo tebe, že jo. Jo. Tam vlastně já jsem, já jsem si říkal, hele, ty vlastně si na Facebooku, teď tam určitě přiletěla fotka, dal brutální modřinu, trefil tě teda někam nakyčil, ty jsi na ty si seděl země na boku toho svýho člunu, on tě nabral, takže on... Se dá říct, že jich chtěl trefit. No, on mě Tebe chtěl, chtěl trefit. trefit, on mě vyloženě chtěl trefit, to je. Hele, to je já tak. jsem si říkal, normálně, já se nebojím jako použít to slovo. Mně to přijde úplně stejně, jako kdybych jel po silnici autem, vedle mělo auto, někdo mi začal by strkávat ze silnice. Přece, jako tobě, já jsem vlastně na tom úvodu to řekl, že šlo o život. A to jednoznačně, když to by stačilo, by se ti trefil do hlavy. V noci uprostřed Hněvkovi, spaci do vody, už tu nebyl. Nebo ti převrátil nějakou spaci do vody, když si se ani nemusel za ke břehu, bet mě. Uh, jako masakr, masakr. Jestli tě takhle přímo chtěl trafit ten člověk, tak jako podle mě se to dá normálně klasifikovat jako pokus o vraždu. Já nevím, jakým způsobem to jako k policie, protože k tomu se asi dostane, že si je přizval, hmm. jako klasifikovala, protože tohle je naprosto extrém přece. Jako určitě jsem nečekal nic takového, jo. Do takového rizika bych nešel. Hmm. A vlastně až v okamžiku, kdy jsem, to byl takový mži, kdy jsem fakt viděl, že, že ten čůl na mě jede, že je strašně blízko, pak si nějak vybavuju, že jsem mi koupil od toho, od té gumy jsem mi trefil do ramene, nalil na mě tím kýlem. a pak už byla taková třísekundová sekundová jakoby no ohromení, 3 sekundový ohromení, kdy, kdy jsem vůbec netušil, co se děje, pecka strašná. No to chápu. A najednou jsem stál v, v tom člunu a bylo tam, nevím, mám baterku, tak ta byla skoro zalita, takže 20 čísel, 20 čísel vody, echolot, za, za x tisíc peněz se mi tam válel odkrytovaný, nevím, jestli jsi někdy pracoval s cholotem s Lovrencem, no, ne, ne. nevím, kdo to vymýšlel, ale <laughs> to, sundat ten kryt, to jako je umění, jo? to zase říkám na to, jak by oni... Vymýšleli. A ta voda se tam dostala jako tu vlnou. Tak a to já přesně nevím, mm, ale mm. když se tohleto všechno odehrálo a ležel jsem na tom lehátku, tak jsem na tím tak přemýšlel, co se asi stalo a myslím si, že to bylo přesně tak, že on jak na mě najel, tak mě trefil vlastně na, na tu kyčel, zamáčkl mě pod vodu a tím, jak, jak mě zamáčkl vlastně tou lodí, tak mě potopil Chápu. celý a ten náraz vlastně způsobil, že cholod spadl, baterka se otočila, chcípnul mi motor a tohle to všechno byla taková jako tří, sekundová věc kdy vůbec ne to chápu, ne, netuším, co chápu. se stalo, ale, šok, ale log šok. logicky to takhle jako muselo být, protože uh, když jsem si pak sundával věci, jak jsem se, já jsem se fakt třeba jak kdybych byl, jak byl ve se... studené vodě, jo. Mě se tak jako, uh, tak jsem se cítil, to byl šok, volálem, určitě, nevím, šok, vědě, jasně, to, to šok ale ale tak nějak jsem, se, tak jsem se převlík a zjistil jsem, že jsem byl tady potud mokrý. No mám to všechno, já jsem si to fotil, takže já mám mám důkazy o tom, jak to, jak, to, jak to, všechno bylo, jak mám zalitou loď, jak, jak to bylo. Potom různé. se tě takhle trefili po druhý, jak to pokračovalo dál. No, ale to právě tím to neskončilo, protože ta loď se nějak otočila a že na mě, a na mě pořvávali, že, že, si mě dá znovu. Já jsem samozřejmě říkal, co, jako co co, co, že, blbnou, že tohle to není normální, košíku volej policajty, jo? tak snažil jsem se nahodit motor, který nechtěl chytnout tím nárazem zdechnul, nebo jestli se dostal pod vodu, to pod vodu. nemůžu říct. Mm -hmm. Na poštvrtý se mi ho podařilo nas, nas, na, nahodit, ale ne, jakoby nechytl hned jakože do prvních otáček, ale dokuckali to, jsme, že tam možná byla voda. Hmm. do jsme ke břehu, tam už potom za náma nejeli, odjížděli jsme den k a už jeli bez muziky. A on tě teda trefoval ještě po třetí? Na po třetí na mě se snažil najít, ale to už jako ne, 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 nedošlo k tomu, mm -hmm. že by mě jako do Trefili. mě najel. Hmm. Najel na mě jednou a, a pořádně. Hmm. No, poprvé mě jenom líznul, což jsem ani jako nečekal, že to, bude, že to bude nějaký útok. Spíš jsem si myslel, že takový zastrašování, jo, ale ty vole, které tě, no ne, ne. Jasně, jasně. My a. jsme vlastně, ještě já se omlouvám, že jen, jenom to řeknu, já jsem vlastně to měl připravený hned na začátku, že řekneme, že vlastně jeden z důvodů, proč to natáčíme, že vlastně chcem poprosit i legi. jestli vlastně neví, o koho, o koho šlo. Ty si mi řekl, že možná jste, možná, samozřejmě budem opatrný, <coughs> možná jste na stopě, takže nevím vlastně, jestli v tuhle chvíli chceš ty legi vyzývat a třeba napíšou, pokud něco ví. Protože ještě, ještě pro mě, než ti pustím ke slovu, ty jsi vlastně na tom Facebooku měl neskutečně komentářů o té události a všiml jsem se, že tam vlastně i jeden kluk psal, že tu noc, protože za sobotu na před předpokládám, a tam bylo spousta, měl taky nějakou negativní zkušenost, že na něj se hmm. Pořbával, jestli chce přes držku nebo, nebo něco podobného. Tak tak, já jsem, já jsem to dal k večeru na Facebook, nafotil na, na jsem si ty modřiny. Ono to teda opravdu, a ještě, jestli se k tomu můžu vrátit, bylo tak, že jsem Okamžitě volal policii, 158. Mm -hmm. o, řekl jsem jim, co se stalo, že, že, že na mě zautočili takhle. O, ty mi poslali, to bylo nějak asi bylo 0,42. Že mi poslali, poslali hlídku z Hluboký. Jenže ty přijeli jenom po, po suchu a ke mně se nedostali. O, tak jsme se domluvili, že já po ránu přijedu za něma to jakoby co se stalo a že, že to takhle uděláme. A že oni mi ještě čas od času zavolají, jestli jsem v pořádku, já jsem byl. Jo, já jsem řekl, že jsem v klidu a že tam mám kamaráda, kdyby se něco dělo, takže asi by mě byl schopný někam dostat. No. Bídli mi sanitku, já jsem řekl, že nepotřebuju, že chci dochytat tu noc. tak nějak jako... A hlavně už jsem je ani jako nechtělo nic. Unavený, otřesený a hmm. chtěl jsem si lehnout a, a nějak být v klidu. Hmm. Hmm. Takže, ty prosím tě, teď mi připomeň, co jsme... Volal si policajty, domluvili jste se na druhý jo, den, Facebook, takže... Jo, že Facebook. jsem to mm -hmm. no, jsem to potom dal na ten Facebook s tím, abych no, oslovil někoho, kdo tam byl přes Facebook, kdyby se mě někdo ozval, abychom byli schopni někoho do dohledat. Ale to, co se stalo na tom Facebooku, sám jsem koukal s otevřenou pusou, kdy uh, po šesti hodinách tam bylo 14. 14 sdílení za hodinu 2300 teď momentálně je tam skoro 14 000 sdílení a lidi píšou volaj. Jo, a postupně jsme zmapovali celý, celou trasu těch těch výrostků, který jeli na tom člunu mm -hmm. od začátku, od té doby, co já jsem je viděl z dolů k hrázi, kde kde se pohybovali a kam jezeli, takže jako myslím si, že to dopadne dobře. Jo? Mm -hmm. Všechno dostává mm -hmm. policie a že. Když říkáš ten počet těch sdílení, podle mě to naprosto jenom dokazuje to, jak ta situace je vážná. Že prostě mm -hmm. si všichni podle mě uvědomují, že tady opravdu, ty si to vlastně konec konců, my v nějakém komentáři psal, kdyby byl prostě na pramečce, možná už tu nejsem. Prostě. To, to je tuto věc, protože ten člun můj gumový absorboval celý ten náraz. A ještě musím podotknout, že do toho svého člunu já naskládám všechno z, z auta, vemu svoji přítelkyni a jedeme a nepotopíme ho. Jo. Má 500 kg. A oni ho přes mojí kyčel zatlačili pod vodu. Hmm. Takže jako opravdu pecka. Dá se skoro mluvit jako o takovém štěstí než jako no, že jsi tady, že jsi schopný tady říct, moc by Já se nebudu rouhat, když řeknu, že mám svého strážního anděla, který pře mě stojí už pár u mě stála. Hmm. No, že Takže to asi jako tak hmm. je. No. Hmm. Že si vždycky říkám, jako, že mám neštěstí, ale ve finále z toho vyváznu tak jako v úvozovkách výborně. No. Jasně, jasně. No hele, Marku, já ti samozřejmě přeju, ať se dotyční najdou, ať jsou mm -hmm. za to řádní potrestání. Určitě hlavně přeju vám všem, co na to teďka koukáte nebo to posloucháte, jak nic podobného nikdy nezažijete, protože uh, já jsem vlastně hnedky psal, hele, Přiznám se, sež dlouho na seznamu potenciálních hostů, jsme tady v oba z Bugy, jsi obrovský sumcař. Znovu říkám, doufám, že k tomu dojde, že jste tady pokecáme o rybách, když budeš pro. A když jsem to čel, tak jsem říkal, hele, tohle se musí dostat ven, protože uh, Možná mi to trošku tak jako navodilo, takový ten pocit, že si jako mnohdy jako neuvědomujeme, jak strašně snadno se může stát nějaký obrovský průsel, že jsme jde sami u vody prostě. Jo, já si myslím, že doufám, že mě to nějak nepoznamená psychi, psychicky, protože si myslím, že tohle byl ojedinělej, je takový jev, který se snad Jasně. už nikdy nebude opakovat a myslím si, že ne. A jinak jsem všem chtěl poděkovat uh, za, to, za to, když měli nějakou informaci, že se opravdu vozívali ty lidi, že mi dávali vědět. A že jenom díky něm jsme to byli schopni možná u, dovést, možná, možná, možná dovést možná. Do, do nějakého zdárního potrestání. Jestli o, se tak. tu uvidíme, Marku, ještě, a já bych si moc přál, kdyby ano. Ty no, jsi tak jsi, já se bys... na to kouknu, jak jestli jsem koktal nebo ne. Nekoktal, -ko ne <laughs> tak <laughs> konec konců se třeba v té... Tý v tom opravdovým pořádným dobrým podcastu můžeme se k tomu vrátit a to třeba už v té době bude já to vlastně jak to celý dopadlo, nebo mm -hmm. předpokládám, že bude. No, jestli máš to ještě něco takhle, abych ti neukončoval? Já si teď, myslím, že asi ne. Řekli jsme všechno? Mm -hmm. že jsi tu byl. Moc když samozřejmě přeju, ať ti to, co nejdřív přestane bolet, tak jak je to prostě v pohodě a ať se dotyčí dají no. potrestání. Jo, já děkuji taky za pozvání Díky a moc. za, za možnost toho sdílení. Díky. Ahoj, Čau. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky.